Tak zdravím všechny uživatele systému Topigen, nebo budoucí zákazníky a budoucí uživatele. Nebo prostě jenom všechny holubáře, co se o to zajímají. Tohle video je zaměřený na to, abych vám ukázal, jak lítat s náma online závody. Jak asi víte, z výstav v Hluku a v Trenčíně jsme jeden z mála systémů, ne-li jediný na trhu, který defaultně, to znamená v základu, nabízí připojení k internetu pro online závodění. Připojení se dělá přes SIM kartu. Ta SIM karta musí mít povolený data. Ideálně jsou třeba takzvané machine-to-machine karty, které vyženete od providera. Nebo prostě normálně od O2 nebo od jakéhokoliv vašeho mobilního poskytovatele prostě se na to zeptat. To znamená, stačí, aby na té kartě šly data a bylo to machine to machine, nebo to nemusí být. Když tam vložíte tu kartu, ta karta se vkládá tady dozadu. Jo, my používáme, já tady defaultně dávám, kdo si to nechce řešit, tak dáváme kartu Tele2 pro všechny naše zákazníky v Evropě. Ta karta prostě funguje všude, dáte do hodin a jede, jo. Ale samozřejmě můžete používat O2 s vaším tarifem. Tak, moment. Takže poznáte, že všechno funguje dobře, když se podíváte tady na tu ikonu nahoře. Počkejte, já to musím zaostřit teď. A vidíte, že GSM má signál a ještě vám svítí jakoby to GPS. To je obojí spojený. Tohle obojí musí fungovat. Tak. A teď se podíváte do nastavení. System info. To je první a tam jazykovou verzi Slovensko. A ještě se podíváte do komunikace. A musíte to mít. Oznámení SMS mám teďka povolený na race, to je závod a trénink. A přenos dat mám na data se statusem. Jo? To je důležitý. A mám nastavený APN, což mi vydal poskytovatel, tady to je pro naši kartu Tele2. SMS center a hostitel je vždycky stejný, protože to chodí na náš cloud server a telefonní číslo, kam mi chodí ty SMSky. Takže když tohle máte, tady si ještě můžete změnit. Buď to můžete celý vyrušit, nebo si dáte oznámení SMS jenom na tréninky, nebo jenom na závod. A ještě máte data with status, buď disable, nebo jenom SMS, nebo jenom data. Jo, třeba já mám SMS drahý, tak si tam třeba povolíte data, snad se na to dostanu, data, teď jo. Teď tam mám data. Tak a to je vlastně všechno. A můžete online závodit. Pak ty výsledky ze závodu a z tréninku se vám zobrazujou. Pak vám založím klub tady na těchto těch stránkách a pak to vypadá takhle nějak. Když si najdete zemi, za kterou závodíte, to je Česko nebo Slovensko nebo kdekoliv, tady si zadáte svůj klub, za který závodíte, to vám tam založím. Tady si dáte, jaký jsou dolítlí nebo který první dolítnul. Dáte si datum toho závodu. Dáte si číslo holubníku, to je u mě 523 a jedete. A dáte si vlastně update a tady se vám to vylistovává, pokud běží nějaký závod. Teď žádný závod není, takže proto to neběží. Dobrý, díky za pozornost a držte se.